Čus lidi, zde vás u dalšího nového LPčka. Zase na CSko. Mám tady i svého citroblýho kámoše Dežuku Banera. A je tak, ba, podrav. Víc. Jdem si za CSko. Hele, to je určitě tam myslím, že je můj mluvený první ten. Ten už je pěkně trapný. Ale jo. Nech toho nebo... To už je stejné. Další. Mám 60 fps, takže dobrý. Cigán, pojď sem cigán. Přišel jen ti koule a pověs mi do průmovanky. Hej, jsi mě. Ty vzadu si tu machtuje. Co? Pojď sem, Pepo. Ale já ti dopravdě ten granát hodím. No, jsem si tady dlouho, co mám kvůli. Motor. Ježíš, nějaký tam vyšel. Pojď sem, prosím. Tu mám malý HPček. A to jsem nepovedl, pojď já. VSAD, střílíš, klikáš, bacha, uhní. Uhní. Já jsem tady co chvíli dělal, zatím tady pohlad dívá s nějakýma dobrýma hláškama. Trač, ne? Uj, ne, padlo dobře. Pojďte. Yes. Hej, Tome, už jsem jednou přeměnil. Hej, už jsem jednou přeměnil. Jo, rototendron! Máš ušenku. Ní. 15 korun. Jo, co má 15 korun a má pořád má? Hele, od té doby, co jsou peníze, se neděkuje ti to vlastní. Okej. Hej, to je největší zabiján. Si stáhnu domů taky a vracím. Tak já chci extra věc. A, no. Haha, nezabijou. Co, jsem pořád ti vejdy. Hej, jak si dává ten granát? Ty rožom, chci se nechat zabiju. Hej, ty by měl schodit holku, ty by měl chodit na fotbal. Zadrž ho to pak dělá samo. To je hustý. Pojď, já tě poškrávu. Můžu si kleknout, co tady levala. Ne, nemůžu si klekat. Doletím. Vás počkrábeme. A čímže myslím, že odstříhal, nech ty neklikej. Čímže by se měl oškrábat. Jo. A to stříhal. Přesně tak. A ty tady do mě budeš střílet proč? Jdeme, víš? Proč to mě střílí? Oni zmizeli. Levý, levý. Hlavnou zvolen. Hej, takže já bych vás chtěl přivítat, teda, vám víc, že jsem se rozhodl trošit blogy, takže počítejte, nevím, v neděli, nebo zítra, s blogem, a budu asi dva nebo tři. Oni je chtějí podrbat. Takže, myslím, že teším na blogy. A že bylo dost jabadabadu. Teďka jsem, dneska jsem točil jeden, ale byl to na komáru telefon, takže počkám až přijde s telefonem a... Ty co to je? Tě zmrazilo. To do kedy budeš robit? Ty beru. Ty oni mi zabili. Jsem mrtvý. Hej, fakt, cože? Jsem mrtvý jako. No budeš rád znova. Počkej, ne, počkej. Ano, tak jo. A kurvi. Protáhneš se. Já si sednu a jdu po vás cikány. U nás nic zelený cikán, tam je to je. S pasukou cikán, hele cikán, já i večo. On si myslí, že neví, že půjde snad. Aha, tak jiný. Ne, protože ty mají pasukou lakinu. Protože oni jsou celo... Nické si léčím, byla kde léčíš ty cikány. Ty si ne. A dobrá židla, ne? Kde je ten cikán foto, Nické?
No, to nemá smysl. Tak je to další kolečko. Musím si provést tyčku. Musím ho poradit. Mercy ta lata je dobrá, mám bez tyčku. A teď mě štve, že vyrestovali rank. Už nemám svých 400 levů. Pokud to bylo 500. Sice to je málo, ale stačí to. A dobrý. Jsem vyvolený. Ty šigány, jdeš dolů. Tak dobrý jsem vyvolený, tak je. Super. Ježiš. Já se spadnu. Asi by si měl naučit chodit. Rototendro! Co jsi to tam našel takhle do... Nemo. Cignu. Ultra cigány. Jau. Cigány. Třeba ti obě koula na rutě do hlavy. Jo, mám to. Tady je koš. Pěkně. Teď už tam. Počkej. Máte nekonečnou munici. Takže tady je nekonečnou munici, tady kdyby jsi jenom 30 nábojů, tak to bych dávno na prvně. To bych teď myšlou bych jsem třeba nábojů. No. Ty krásu. Ty nemá si, ten nemá si. Jo, ten nemá nevíc HPček. Může být ten asi kdokoliv nebo? No, já to bych jenom takhle občas. Co pojď ho, ten blok. No lidi, pojď, ne? Zapíme. Dobře, popočím si zahrát 200 bodů. Kurva, au, oh, jsem dělal, tak nejsem dál. To je tady taky tady budeme pasit. Pať, ne? Hej, to to týbe robí. Ty krásy. To myslím, že to je. No, myslím, že jo, to je. Jo, jsou dál. Vlastně, jsme strkou, no. Cigárko. To je člověk, tak mě třeba to plány, tak co? To jsou plány. A teď to vlastně tady ty plány tak nebudou. Jo, oni se vlastně nebudou zabíjet, jo, budou se dávat třeba bazuky, ale tady to fakt nefunguje. Tady se zabíjí všechno. Hej, cigán. Jau. Jo. Hej, tak to patná. Co tu by kdo tady si tam? Jo, dobře, to už mám jistě bolí, tak to bylo. Jestli by možná kasnou toho zvlášť toho, abych to dalšího kola by to chtěl. Já ale nemám žádnou lazernu. To jsme se žrali. Rototendro, hej. Ty edge, ne? Aha, tady nějaký gold. Jo, dobrý. Dobrý. To je vám půjdu, no, pana. Je do mě, nebo ti utrhnu koule. Oho, to takhle dostávám. Ty dvořka tady. To jsme ho taky se tady vnitřuje. Hej, to jsem naprosto přenušal. To znamená, že jsou mu ty angelení třeba. Ne, brm, hele, bazooka, dobrý. Bazooka se nabíjí, ano. Jsou sniper? Chci, tak to je lepší. Což je WTF, vidíte ty lagy, já taky vidím. Jsem to začal trošku lagovat. Aj, hej, vidím na sáku. Že to nestřílí, jo. Já nevím, asi půl sedmý. Ale má spíš krajů. On tady zavolá. Tak já nevím, jak to má.
trošku jsem to zalagoval teďka. Ale dobrý plyn dostat. Tak co, teď si koupíme AKčko. Mám peníze. Tak já ještě jim, takže všichni mají lidi, takže je dobrý. Sir Deathstone to ještě hraje. No to jsou závisláci. Koupíme za to. Koupíme si... asi... server tam to. Takovou hrafy ztratíme, aby byla jako že ne. Hej, it's gone. Už jde. Já je vidím, tak nic. Aby mu koule skořili. Aby mu koule skořili. Aha, dobrý. Body zadarmo. Taky. Oh, ty lagy se... Dobře. Tomu bych mohl poděkovat, co? No jasný, hej, ty lagy, to se fakt nedá. Takže se omlouvám, že bude sice tak krátké video, ale za ty lagy prostě čus. Pozdrav to. Čus. Ale ty no prdla s lagama.